Zaber! Dobře, zaber! Pojď! Zaber! Dobrý! Tyjo, to asi bude těžký, co? Ne, já jsem tahal 4 tady ty, ale prázdný dneska ráno. A běž! To byl jako něco natrénovaný, ne? Takže se zaspává. On jak řešili, tak dobrý. Nevystoupil, takže to má... Ne, jasně, že ne. Já ho tam jde ještě motivovat ke konci. Že jinak netěžký, že nevezmu. Jako co? Zaber, Bobby, zaber! Montej! Pojď, běž, běž za tou hanicou! Pojď, soused! Jdem to! Běž! Pojď tady! Pojď! Dostáhni! Dobrý čas! Zaber, pojď, zaber! Tak, dobrý, pojď! Pojď, říkáš, máš taky chybí, zaber! Thank you.